Pospíšilovi nedoputovala a Roman Polák tam zůstává bolestivě zasažený na útočné modré, nepokračuje ve hře a domácí to využívají i ke vstřelení kontaktního gólu. Roman Polák stále se nemůže zvednout z ledové plochy, rozhodčí nepřerušili. Hra práže nedokončí zápas ani v tomto duelu. Balinský ho tam atakoval v souboji na litvínovské obrané modré. Roman Polák tady zůstává stále ležet. Let me in, yeah.